Čus lidi, jak jsem říkal, mám prostě volný prostor, je to můj kanál, můžu si dělat co chci. Jak lidi víte, nebo kdo mě zná, ví, že fakt miluju boty, jako botej, všechny různý botej, jako nejsem žádný hypebeasta, prostě mám rád nový boty a tak jsem si řekl, že bych mohl uvádět své nové botej. To teprve takový můj nový koncept, takže jsem navrhl, že bych to mohl tady pozadí trošku ozdobit. Bejlem, no ale bejl tam moc nehodí, si myslím. Co to říkáte? V budoucnu to nějak ještě opravštíme, ale zatím se nevypadá špatně, takže na tohle serem a jdeme na boty Air Max 5 Zera. To vypadá krabice, nevím jak vypadá prostě. Mají všechny Zera takovýhle krabice? Říkám, lidi, nejsem žádný hypebeasta, v botech se moc nevyznám, ale prostě miluji nový boty, hej. Vypadá vevnitř. Tohle, to je potřeba. Co na to říkáte lidi? Vyzkoušel jsem si je na nohu a jsou fakt pohodlný. Vždycky jsem si myslel, že Air Maxky, co to byly, Air Maxky 90 Moire, nebo jak se to bude říkat. Tady, tyhle ty bílý, no, byly bílí, byly nejlehčí, nejpohodlnější Air Maxy, co jsem kdy měl. Ale lidi, když jsem si vyzkoušel tyhle ty Zera, jsou mega pohodlný, fakt že jo. Mě lidi, tyhle Zera jsou fakt super, protože mají tady předek síťovaný, což je plus na léto. V těchto se mi v létě pařily nohy. Můžu to potvrdit. A jinak jo lidi, říkám, nejsem žádný hypebeasta, prostě chci vám vždycky ukázat, jaký nový boty jsem si pořídil. Takže tyhle Air Max Zero, černý se šedou podrážkou, yes. Takže lidi, rozhodl jsem se, že svým spolubydlícímu věnuju Bejla. Mire, chceš dárek? No. Chceš dárek? No. Chceš Bejla? Ne, já jsem chtěl Ronalda. Počkej kámo, ty čum vole, budeš ho mít takhle na zdi. Jsem není třeba Kristián. Kámo, Kristy a Blay jsou úplně stejní a víš co? Dívej se kámo, ono je to na magnet. No neříkej. Super, ne Robine? Proč nemáš nějakou holku tam? Jakou holku tu? Atletku ne, vole. Ty kráso, dobře jsme to vymysleli. Máš radost Robine? Jo. Yes, vytunil jsem vám lednici. Budeš k lednici, budeš si chtít vzít nějaký jídlo, nějaký nezdravý. Dívej se na mě, kam jsem to dotáhl, bum! Tak jo Robine, já ti tady nechám Bejla, jo? Má radost úplně, já jsem mega radost, hej lidi. To horizontálně, Line, horizontálně. Takže, čus lidi, Co to piješ, brácho? Red Bull. To je alkohol, co, ty kundo? No, natáčí se nový video, tady Adam, kameraman, tady máme herečku, herce. Hej, Šine, takže, Jo. já nevím, ale vypadalo to fire. Fire. Takže jdeme natáčet nové video pro náš hlavní kanál EKV, jako, V úterý to vyjde. úterý to, má to být pondělí, ale vychází to možná v úterý a když ne v úterý, tak možná v neděli. To je náš kameraman, má náš kanon. Linův kanon. A tady je naše Herečka naše. Yes. Má unikátní schopnosti. Unikátní schopnosti. Uvidíte ve videu. Uvidíte ve videu. Pak Míša, tady má Míša. unikátní vousy. Co je přesně tak, to uvidíte ve videu. Jo, stačí. Jdeme na to. Jdeme na to, hoši. Hej, řekni nám, co máš na sobě, ty hypebeaste? Boty. To jsou Nike Zero. Zero. Víte, proč jsou Zero? Protože jsem nula. To jsem nedal, jo. Zde mám džíny. Fírov, H&M. Stále bunda. No. Ty vole, odkaďte. Můžeš se podívat? Review. Bunda ze Zary. Takže Zara. Tričko. Tričko, takhle to má být pomuchlaný. Jo, a tenhle flek je na schvál. Protože jsem to viděl, že to měl Yeezy. A víte, kdo je Yeezy? No, řekni mi to. Já nevím, kdo to je. Stačí, dobrý. Co se vám stalo nejvtipnější věc z dětství? Nic asi na drsný dětství. Takže? Že jsem měl drsný dětství. Tak Se jo. ulice, znáš to, víš co? Ulice. Tak jo. Hej. Já jsem se zasekl. Na klouzačce.
A to je celkem jakoby taky drsný. Ale myslím, nejvtipnější, vole. Jo, nejvtipnější, Já tady aha. nechci, vole, žádný, vole. Dobře, nejvtipnější věc byla, když jsem se pokakal. Kamo? To bylo tak ve 3. třídě, nestíhal jsem to prostě, no. Chápete to lidi, jednou prší, jednou svítí slunce, zrovna ten den spršelo, co naděláte? Víčo, povídej vy. No to je hrozný, no, když má někdo špatný dětství, nemá nic vtipnýho prostě. Máš jenom smutek. Víte, normálně Asiatům nerostou vousy. Počkej, byli tě rodiče? Ne, vůbec. Prostě Asiatům normálně nerostou vousy. No vidíte? Ale ty, co měli těžké dětství, to poznáte, že jim rostou vousy. Tak Míšo, řekni nám něco vtipného. Co se ti stalo v životě? Nejhorší scény. Kámo, Nejhorší když mi umřel situace. křeček, ty vole. Já jsem šel toho, že jo, do toho Sběremexu a říkám, jsem malý dance, víš co, dobrý den, já bych chtěl křečky. Jsi měl ten hlas? Ty jsi byl malý? No, já jsem dělal, Dobře. Já měl do 13 takovýho hlas, Aha. a všichni se mi smáli vždycky, když jsem hrál Call of Duty, ne? Šel jsem na TeamSpeak, vole, a chtěl jsem prostě mluvit. A oni úplně, co to je za holku, vole, všichni s tím zmutovaným hlasem, ne? Co to je za holka? Ražel B? Ražel B? Ne, asi, povídej. No, povídej, já. no, já bych chtěl jako křečky jednu holku a jednou kluka. A ten pán jakože jo, v pohodě, a ten frér mi dal 2 samce, že oni se pokousali, jeden umřel, že tak jsem ho zahrabal jednoho na zahradě. No, tak jako pokousal, že jo, on umřel, že jo, ten první. A ten druhý asi 2 měsíce na to, jsem běžel takhle na tý, jak jsem říká, Kolotoč. na tom kolotoči a chci byl na infarktu, a tam běží, hrál hry nějaký a najednou si tam byla právě takhle, já pojď, třeď si, vždycky toho infarktě, jo, Dobře. Tak já už chápu, protože je drsné dětství. To Ulice, to má děti z ulice tohle, no. A Šire, co ty? Pověz nám něco taky. Něco veselého nebo smutného? Ale já jsem byl tlustý prostě. Aha, to jo, to stačí, to je hodně smutný. Hodně smutný. Dal bych téma, co zkušenosti s holkami, nebo když jste poprvé ztratili jakoby to, víte co, svatost. svatost, co se počítá ztratit svatost, jakoby, Svatost, jako, tak dáme pusu, jo. Pusinka, jo. Já myslím pořádnou francouzáka, pořádný. Prostě Vysála z tebe duši. ne, já jsem mozkomor, brácho. Jo. Ty vole, tak to tak 14, 15, jako. rebel, brácho. No tak A- vole, a byla- a to je jenom pusa, vole, Počkej, ty byla frajeři, to- vole, byla- v dnešní době už jako, Prcaj za autobusem Jo, třeba. já jsem to no. viděl. Házej si to na drahé boty. My babe Mickey. A počkej, byla to jakoby Asiatka, něco stejného jako ty, nebo Češka. Líbilo se ti to nebo ne? jako vzal pusa a najednou se jako, Zarusil se. Krásně, jako, že já jsem, jako, že on tam dá ten jazyk, že jo, No. jak seš na to nejsi To zvyklý, tak, nečekané, že jo? no jak jsem myslel, že mě chce jako, že jako, krk bych to byl, No co ty lidé? Jo. A mojí první pusu mi ukradla teta, jo. Při narozeninách. Nechám si podle lidi. Ztratil jsem pusu, myslím, že když je 5. třída, 11? 12, no. 11, 12, hráli jsme takovou hru, jmenuje se Flaška, prostě to roztočíš, padne to na někoho, padne to na holku a prostě se vykousnete, no. Jsem to viděl v televizi, tak jsem dělal jenom tohleto. Ale ta typka, normálně. Fuck jo. No jasně no. Myslím, že my kluci jsme fakt ty stvoření, no. ale když to nás kazí, ty vole. Šire, řekni nám, ty první zkušenosti. No hele, já jsem byl prostě do 15 prostě tlustej, no. Je vidět. Jsem neposprněný, no. Chápu, Pořád- pořád ještě Ale teď vypadáš celkem fajn, hele, jak se ti to podařilo? Ale začal jsem chodit jakože do schodů, no, trošku. Do schodu, jo, po schodech, jo? No jasně, já jsem bydlel v prvním patře, že jo, tak Jo, jsem takhle, vždycky vzal takhle. takhle výtah, Aha. tak jsem zmáčknul a já jsem na první Jasný. patro výtahem, že jo.